Dobrý den, nacházíme se nedaleko našeho rekreačního střediska Lučkovice. Nyní stojíme před židovským hřbitovem založeným v roce 1681. Teď bude malá prohlídka za náš první návštěvníci. Tak jak se vám líbil hřbitov? No hezký, ale strašidelný. To strašně starý je. A co vám přišlo na tom strašidelné? Nevím, ty hroby, jak jsou takový, takové. Jako ty. Propagujte nám tady tomu naturu. Jo. Tak děkujeme a my Počkej, co myslí Anička? Co myslíte vy? Nelíbí se mi tady, necítím se tady dobře. Děkujeme. Další návštěvníky, které tady i fotíme. Ano. Tak co si myslíte tady o tom místě? Jak byste reagovali na to, kdybyste tady měli nějakého příbuzného? Já bych sem ani nešla. Já bych tam dala věnec. Co na to řekl už? Když jsem vám řekl tohleto o té židovce, jak se tady vytopila v Nerodicích, jak tady sedláci tady parčili tady koně v té říce Lomnici a brali tam písek, byli tam jámy, ona tam někam vezla, neuměla plavat, tak se utopila, tak zbyli takovouhle pruhu. No a potom, když měla tohle, tak od té doby tady ta pruha byla. Empty. Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. City champions, take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets our hands are lifted as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of Na nevolnost, na málo spánku. No nejvíc si mi líbí, dáme ten plátek na to hřiště, se moc líbí. Tam bych někdy fotbal. Tak to vystihnem? No, pizza. Já nevím, třeba tady ten velký ten na hraní, zároveň je takové, poledník je. Říkám, že to chtěl se s tím další ten poledník projekt. Můžu říct, co se mi to nelíbí, nebo nelíbilo? Jo. Ta cesta, kterou jsme šli až někam daleko široko. Myslíš tam? A že se mi nelíbilo to, že jsme měli krátký poledník. A můžu se vás zeptat, co se vám tady líbilo na tom kurzu? Takže no, tady se líbí třeba tady to lano. Ty lanové překážky a pokoje. Tak mi se líbí úplná a snídaně do postele, což je třeba líbí strašně.
Vlastně jsme ji vyhráli ve volejbale, vyhráli jsme denně do postele. Wow. No a se tady nám nelíbí. Ty jídla. To je jako jednohlasně to. No jídla, to je všechno. Dobrá, tak děkujem. Tak a teďka se ptáme instruktora Martina, jak se mu tady líbí. Mně se to určitě líbí, je tu docela dobrá lokalita, dobrý lesy, spousta hřišť, kde se dá jen cokoliv dělat. Vařejí přibližně na dobrý úrovni, jakože opravdu kvalitní s tím s posudkem od ostatních chat, od ostatních středisk, kde je to v pořádku. S kantorkama taky absolutně nemáme problém, vás naštěstí známe, takže je to takový příjemnější, co jich může. A to se vám tady naopak nelíbilo? Co mně se tady nelíbilo? Akorát to počasí se nám akorát nedovedlo, jinak všechno v pohodě. Jednou všechno prostě končí a někde něco začíná. Já se touhle písní loučím a naši bránu zavírám. Krásný vzpomínky mi zůstanou, navždy mě budou řád. Zůstanou jen v srdci mým, tam, kde můžou spát, ten je nepustím. Vzpomínky zůstanou v srdci mým, kde si nenechám vzít, tam je můžu dát a budou uzamčený. Neznáma odchází, já se s tebou právě loučím a to nejhezčí si odnáším. Krásný vzpomínky mi zůstanou, navždy mě budou